No a ještě si natočíme jedno místo, to je známý obchodní dům Kotva, kde ovšem původně stával chrám svatého Benedikta, což byl třetí kostel, kde se podávalo pod obojím. Byl vystaven roku 1233 a za husitských válek zde byl farářem Mikuláš, který nevyhlásil jeho druhý interdikt, který byl nad Husem vlastně uvalen na něj. Okolo Rudolfa II. Zde sídlila jednota bratrská a po Bílé hoře premonstráti. Roku 1676 byl kostel zbořen a vystavěn nový. V roce 1785 byl i tento zbořen, který stával ve dvoře obchodního domu Kotva. Takže to je jenom takové záběry samozřejmě, které vůbec nic neříkají. Já nevím, jestli při stavbě, nebo vím, že při stavbě obchodního domu Kotva se při výkopech na jeho podzemní garáže a podobně našly archeologické doklady o tom, že zde právě stával kostel a ty archeologové už vlastně v nedávné době dokázali, že umí rozlišit i určité historické přestavby a vývoje těch staveb, které nacházejí pod zemí. No a ti právě prokázali historii tohoto místa a existenci těch dvou po sobě jdoucích kostelů. To je to poslední místo dneška. Já mám dokonce pocit, že jednu dobu tady existovaly jakési naučné panely, na nichž právě byla ta archeologie, která se našla tady pod obchodním domem, vyfocená a tam bylo právě popsáno to, co jsem teďka ve videu říkal. A to samozřejmě nebudu hrotit, prostě obchodní dům Kotva na místě bývalého chrámu, pozdějšího kostela.